Dneska si budu konvertovat všechny svoje eventové pety na vajíčka. No a pokud vás zajímá, co mi z nich padne, tak se dodívejte až do konce. Ještě předtím si ale uděláme soutěž o Golden Huge Heuroka. Zapojit se můžete tak, že dáte odběr se zvonečkem na tenhle kanál a napíšete dolů do komentářů váš nick. Výherce si potom vyhlásíme v jednou z mých streamů. Každopádně, když se podíváme na můj inventář, tak je jako fakt hodně plný event petů, no a to hlavně díky tomu, protože od vás dostává strašně moc tadyhle eventovek, takže děkuju moc. No a taky za druhé, protože jsem tady tyhle eventovky vždycky sbíral a nikdy jsem je nemazal. Takže teďka bych řekl, že mám zhruba tak 200 až 300 tadyhle eventovek, no a dneska si je konvertneme na vajíčka, otevřeme a uvidíme, co nám padne. Já si myslím, že dneska stejně nic moc nepadne, ale uvidíme, třeba bude mít štěstí, no a třeba z těch 3 nebo kolik vajíček nám vyjde, padne huge pet. Jdeme teda označit prvních 100 bodíků, no a uvidíme, kolik nám zbyde potom eventovek, protože já se celkem bojím, že mi to ani na ty 3 vajíčka nepostačí. Tak, každopádně první vajíčko už máme, takže jdeme si to konvertnout. Tak, máme první vajíčko. Jdeme tady označit další eventovky, no já fakt doufám, že mi to aspoň vystačí na ty 2 vajíčka, protože jestli ne, tak je to celkem unlucky, ale OK, vystačí nám to na ještě druhé vajíčko, takže se tady zase klasicky konvertneme, no a už máme 2 tady tyhle vajíčka, no a hnedka mi zmizel strašně moc eventovek. Myslím si, že na 3. vajíčko už to ale nevystačí. Můžeme to každopádně zkusit. Tak, no a máme přesně 71 bodíku. Ještě tady mám 71 eventovek, takže ono jako i fakt, když máte plný inventář tady těch eventovek, tak jako moc vajíček z toho nedostanete, protože já jsem teďka dostal 2 vajíčka a to jsem jich měl okolo asi tak 250, bych řekl. Samozřejmě ještě mi tady i nějaké zbyly, ale i tak na to, jak dlouho jsem to sbíral, tady tyhle eventovky, tak je to prostě strašně špatné, no a prostě tyhle 2 vajíčka, nevím, jestli to je úplně worth it. Když se ale koukneme na cenu, tak mají 5 bilionů jedno vajíčko, což je jako docela dost, takže možná uvažuju, že jedno by se mohli hodit do aukce, protože jako 5 bilionů se hodí vždycky, že jo? Ale ne, kašleme na to, prostě dneska to otevřeme, dneska za cíl, že tady tyhle pety konvertnu a otevřu ty vajíčka. Potom si ještě můžeme otevřít tady tyhle další, co jste mi poslali taky vy, takže děkuju moc. Já jsem si tady ještě zapl nějaké boostíky, aby jsme měli větší šanci, že jo. No a jdeme na to. První vajíčko můžeme jít otevřít. Tak, máme ho tady, budu klikat na štěstí a co nám padne? Každopádně padl nám Cool Dragon a je to ta nejlepší exkluzivka, co vám z tady tohle vajíčka může padnout. Jdeme si ještě otevřít druhé vajíčko. Tak, let's go, co nám padne, co nám padne, co nám padne, padne nám kůketka, ok, tak to je ta nejhorší exkluzivka, se mi zdá. No a tohle je všechno tak z 200 nebo tak ze 150 eventovek, takže nevím, jestli to úplně vyplatí. Kdybych byl teda normální hráč, tak to určitě jdu radši prodat, než abych to takhle otevíral, protože fakt na toho hýčpeta je 1% šance, no a 1% šance je fakt malá šance. Já jsem ale teďka šel do normální trading plazy, no a zkusíme si tady otevřít ty zbylé vajíčka, co mám tady v inventáři. Takže můžeme jít na to, nevím, či mám úplně začít. Nejméně rád mám tyhle hype gifty, takže ty si asi otevřu jako první, protože vím, že mi z nich určitě nic nepadne. No a jasně, padl mi tady tenhle party, jak jsou to klasicky. Jdeme otevřít druhý hype giftík a teďka by aspoň mohla padnout ta trošičku vzácnější exkluzivka, ale ne, je to zase party, jak jsou to, ach jo. Teďka se můžeme vrhnout na tady tyhle quest vajíčka. Ty quest vajíčka nemají takovou velkou hodnotu, takže ty ani upřímně nelituju, že otevřu, protože ty bych podle mě ani jako nějak lehce neprodal. Tak a padl nám prototype, že jo? Tady ani vlastně nic jiného padnout nemůže, kromě huge peta, ale ten mi taky určitě nepadne. Možná protože jsem tak negativní, tak mi nic nepadá, ale já fakt jako musím být negativní, protože já už jsem otevřel fakt tak strašně moc vajíček a nic mi nepadá. Že já ani už neumím být pozitivní v openingu. Jdeme otevřít další, prostě nebudeme se s tím piplat, jsou to jenom takové levnější vajíčka, takže mi to ani nemrzí, že je takhle rychle budu otevírat. Ale
alespoň by mohl padnout ten Rainbow prototype, že jo? Když už něco, tak alespoň Rainbow, když nepadne ten Witchpad, ale ne, mě prostě padnou tři úplně basic. No a máme tu teda poslední vajíčko, nebo spíše gift, a to je ten nový update Hype Gift. No a schválně si můžete teďka tipnout, než to otevřu, co mi padne. Já si tipuju, že mi padne ten petík, co má 80% šance, ale nebudu to zakřikávat, jdeme si to otevřít, uvidíme, co padne, takže OK, už to otevírám a co padne, no jasně, 80% šance, přesně jak jsem řekl. No to byl zase opening, to byl zase skvělý opening, vůbec nic mi nepadlo, ztratil jsem skoro všechny svoje eventovky, prostě mám tady zbylých nějakých 80 cca eventovek, no upřímně to je fakt jako dost smutné. Víte co, jdeme si ale ještě otevřít tady tohle jedno exkluziv vajíčko, takže já ho zkusím najít v Trading Plaze, no a koupit ho. Kokos, 13,6 bilionů, a jo, proč to tak předražené, ale já tady asi mám moc na výběr toho, kdybych tady hodinu hledal tyhle vajíčka, tak bych stejně našel tak o bilion levnější maximálně. Takže OK, jdeme jedno koupit, snad mi alespoň něco padne, alespoň něco, tím myslím třeba Rainbow exkluzivku, může nám padnout i Titanic, může nám padnout i Huge Pet, ale aspoň tu Rainbow exkluzivku, takže jdeme na to lidi, jdeme na to, prosím, fakt prosím, alespoň tu Rainbow exkluzivku, a je to obyčejná exkluzivka, ach jo. Za 13,5 milionu lidí jsem prostě koupil tady tuhle exkluzivku, úplně tu nejméně vzácnou exkluzivku. No to tady ani prostě není napsané, kolik to má šance, ono to má tak obrovskou šanci, že to tady ani radši nenapsali. No ale každopádně tohle je všechno lidi, tohle je všechno z dnešního mini openingu a jak jsem si vlastně smazal úplně všechny skoro eventovky úplně k ničemu. Ono vlastně eventovky jsou stejně k ničemu, ale tyhle vajíčka jsou podle mě ještě víc k ničemu než ty eventovky. Takže pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like, odběr a napsat do komentářů, kolik eventovek máte vy. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.